Když bylo 12 hodin, nastala tma po celém kraji až do 3 odpoledne. Ve 3 hodiny zvolal Ježíš mocným hlasem: Eloi, Eloi, lema sabachthani. To je v překladu: Bože můj, proč jsi mě opustil? Když to uslyšeli někteří z těch, kteří stáli kolem, řekli: hle, volá Eliáš. Jeden z nich odběhl, namočil houbu do octa, nastrčil ji na rákosovou hůl a chtěl mu dát pít. Říkal přitom: počkejte, chceme vidět, zda ho Eliáš přijde sejmu. Ježíš však vydal mocný hlas a vydechl naposled. Tu se chrámová opona roztrhla v půli od zhora až dolů. Když setník, který stál přitom naproti němu, uviděl, že vydechl naposled, prohlásil: tento člověk byl opravdu syn Boží. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Až budu umírat, o to tě prosím, Matko Boží, ty sama zhasni červenou lampu srdce mého. Kriste Ježíši, světlo naše věčné, zapřísahám tě pro tvé hořké umučení, až mi dohořívat ti bude světlo denní, převeď mě přes propasti smrti nebezpečné a srdce tvoje jako měsíc úplněku a jako hostie bílá osvítíš krajinu přechodu mého z tohoto času do věčnosti. Těmito verši Jakuba Demla vstupujeme do letošní úvahy o mysteriu mortis, tajemství smrti. Snad každý člověk si musí někdy během svého života položit otázku, co je za tou branou, která čeká na každého z nás. Čeká nás něco, anebo spíše nic. V kostele pravděpodobně čekáte, že je to jenom řečnická otázka. Očekáváte od kazatele, že řekne: samozřejmě, čeká nás něco. A je to popsáno v našich katechismech, víme o tom řadu věcí. Ale zkusme se nad tím zamyslet opravdu poctivě a do hloubky. Čeká nás něco? Jsou vlastně dvě varianty onoho něco. A já se domnívám, že ani jedna z těchto variant není to, čemu naše víra může plně říci své ano. Jsou také dvě varianty oné odpovědi nic. Varianta cynická a varianta mystická. A já bych vás chtěl dovést k zamyšlení nad tou mystickou variantou, protože jsem přesvědčen, že otvírá vrátka k tajemství možné třetí odpovědi. Není tomu tak, že nás čeká něco? Není tomu tak, že nás čeká nic? Je tu ještě třetí možnost? Ale chvíli o ní uvažujme. Co znamená ono něco? Že nás čeká něco? Tak ta první varianta tu nám nabízí taková naivní, trochu vulgární religiozita. Půjdeme do věčnosti a tato věčnost je jakýmsi prodloužením našeho života do nekonečna. A mně se zdá, že tohleto očekávání je přece jenom naplněno našimi iluzemi, našimi fantaziemi, našimi přáními. A nedivím se, že řada lidí k tomu nemůže přiklonit ano své míry. Dokonce tady s těmi ateistickými kritiky náboženství bych asi mohl jít dosti daleko ruku v ruce. Co to znamená, to, že nás čeká něco?
něco, co je nějakým způsobem podobné tomu, co již známe. Tak to je jedna varianta, která je velmi populární. Je, že umře sice naše tělo, ale naše duše je nesmrtelná a bude žít věčně. Jistě v jistém smyslu je tohleto součást křesťanské víry, dokonce je v dějinách definována, ale je třeba si dát velký pozor na to, co pod tím skutečně rozumíme. Protože někdy se onen řecký obraz, nebiblický obraz nesmrtelné duše oproti smrtelnému tělu zastěňuje to, co je skutečným poselstvím Bible a především Evangelia. Je velké nebezpečí, že mluvíme-li o duši, tak se dostáváme do podivného zmatku několika velmi rozdílných koncepcí duše. Jednak je to to biblické pojetí, jednak je to ono řecké platonské pojetí, které je zcela jiné. Pak od Descartes je to představa, že duše je vlastně myslící subjekt, a od experimentální psychologie 20. století je představa, že duše je vědomí, že je to psychika, ale naše víra nám neříká o tom, že naše psychika je nesmrtelná. Jestliže se podařilo zvulgarizovat tu biblickou představu vzkříšení těla, tělo teologicky znamená osobní identitu člověka, jestliže si lidé z toho udělali představu jakési reanimace nebo jakési restituce našich kostí, masa a kůže, pak samozřejmě nebylo nesnadné tuhletu představu odmítnout a vystavit jí banálním otázkám, kam by se ti lidé vešli. A podobně se zvulgarizovala ta představa nesmrtelné duše, to jakési představy toho, že budeme sedět kdesi na nebesích obsazených oblaky s anděli a svědci. A to pro mnoho lidí je představa poněkud nudná. A tak hledají něco jiného. A tak je to druhá varianta onoho něco. Jestliže lidé odmítli tu karikaturu křesťanské naděje ve věčnost, pak se mnozí přiklonili ke karikatuře určité intuice východních náboženství. Ta druhá varianta onoho něco je, že po tomto životě přijde seriál jiných životů, jiných dobrodružství. A pro mnohé lidi je tohleto samozřejmě atraktivnější, než ta představa vytrvání kdesi mezi oblaky. Ale tito lidé, kteří odmítli tu karikaturu křesťanství, vlastně přijali karikaturu těch východních náboženství a neuvědomili si, že tam ta teorie reinkarnace není alternativou křesťanského chápání nebe, ale spíše variantou křesťanského chápání pekla, že tam jsou ty další životy chápány jako trest za to, že člověk nesplnil úkol zde na zemi a proto následují možnosti různých reparátů, anebo na nejvýš je to jakési sebeobětování mahajánském buddhismu, těch bodhisattvů, kteří se vracejí a odpírají si to, co je skutečným cílem těch karmických náboženství, a to je zaniknout v nic. Jestliže bychom tedy odmítli tyhle ty dvě varianty toho, že po naší smrti následuje něco, co je nějakým způsobem podobné tomu, co známe, co zbývá? Zbývá nic? Řekli jsme si, že to nic může mít opět dvě různé varianty. Nic cynické. Po člověku nezbývá nic. Člověk je jenom něco jako stroj, který splní svoji funkci a pak se už k ničemu nehodí, než aby byl co nejrychleji zlikvidován a nahrazen něčím jiným.